My se teď právě nacházíme v Praze 10 na Tolcově dvoře a já tady mám vedle sebe Moniku Šťastnou Kohoutovou, specialistku na hyporehabilitace. Ahoj Moni. Ahoj Luci. Tak, my jsme teď tady viděli nějakou ukázku, tak jenom jestli nám řekneš teda, co to bylo, co jsme to viděli? Viděli jste lekci hypoterapie, Matěj to bude popisovat s náma, jak to tak vypadá. Byla to holčička Anežka, která už u nás jezdí 3. rokem a Anežka má postižení jednostranný na pravé straně, má vlastně pravostrannou hemiparézu, jak se to říká odborně, a ten kůň pomáhá k tomu, aby ty strany vlastně vyrovnala a mohla třeba dobře chodit, nebo lépe chodit, než když by vlastně na tom koni nejezdila, protože ten kůň vlastně svým pohybem pomáhá zlepšovat chůzi člověka. Takže se dá říct, že to je vlastně jako léčebná metoda? Je to léčebná metoda, celkově vlastně hyporehabilitace jako zastřešující obor má 4 odvětví a hypoterapie, kterou vlastně vy jste viděli, tak je přímo fyzioterapeutická metoda. Takže je to ideální metoda jako doplněk ke klasické fyzioterapii, k plavání a k dalším aktivitám, co ty lidi vlastně dělají. Super, tak děkujeme za vysvětlení. A ty jsi vlastně tady zástupce společnosti nebo sdružení SRAS, tak ještě se nám řekneš něco o té společnosti, co to je zač? Tak sdružení SRAS, my tam máme ještě pak dovětek společně za radostí a zdravím, proto je to vlastně SRAS. Tak vzniknul v roce 96 a máme tady na Tolcově dvoře na starosti strašnou škálu, jako obrovskou škálu činností. A koně jsou jenom jedna z nich. A hyporehabilitace vlastně ještě jenom odvětví těch koní. Takže my tady máme na starosti ubytovnu, když se pak kouknete vlastně po Tolcově dvoře, máme tady na starosti celý ten 8hektarový areál a farmu původních českých plemen, takže naši kolegové vlastně tady pracují s těma nádhernýma krávama, co se nám tady pasou, s hejnama hus, stává oveček a všechno jsou to vlastně původní český plemena. Takže tím se Tolcův dvůr vlastně hodně specifikuje oproti jiným farmám. A stejně tak vlastně proto huculský kůň, se kterými tu pracujeme, což je vlastně původní český plemeno a všechny naše kobily spadají pod český genofond, takže vlastně jsou to jakoby plemenný kobily, plemenná kniha. A sdružení SRAS se vlastně věnuje takhle těm, přes ty zvířátka se snaží vlastně propojovat. My to máme jako motto, že chceme propojovat, nebo snažíme se propojovat lidi, přírodu a zvířata do harmonického celku. Takže k nám chodí klienti nejen vlastně na hyporehabilitaci, ale i na klasické ježdění a spolupracujeme s nima od vlastně malých dětí až třeba do dospělosti, anebo pak, když jsou tady dospěláci, tak nám pak zase začínají chodit i jejich děti a tak. Takže tou dlouhodobou. Takže to pokračuje neustále dál a dál. Tak. Stáváme do toho koloběhu. Tak a já se vrátím k těm dětičkám, že ty nás tady vlastně jako zaujaly nejvíc, tak máš představu, kolik dětí tady v současné chvíli takhle se vlastně léčí? Na tu hyporehabilitaci mě celkem chodí přes 100 klientů za ten rok a z toho zhruba 80% jsou děti a mládež. A s tím, že začínáme zhruba s dětmi nejčastěji tak od 1 roku na té hypoterapii. Teďka vlastně Matěj za mnou je nejmladší, jsou teď 4 měsíce, začíná ve 2 měsících, ale dá se říct, že vlastně od toho 1 roku, nebo nejčastěji naše škála je zhruba děti od 3-5 let a ty nám tady pak rostou, ale některý začínají už i od toho roku. Chodí pravidelně. My jsme se vlastně spolu před nějakou dobou bavili o tom, že vlastně ta hypoterapie funguje hlavně formou nějakých sponzorských darů, je to tak? Je to tak, ono vlastně hypoterapie sama o sobě jako není výdělečná metoda, protože když to vezmu, tak oproti klasickému ježdění, kdy tady u nás na jízdárně jede s jedním lektorem 5-6 klientů a všichni platí, tak tady je to naopak vlastně na jednoho klienta jsou minimálně 2 až 3 lidi personálu a 1 kůň. Takže jedna lekce stojí půlhodinová v reálné ceně zhruba 700. Což samozřejmě žádný klient si nezaplatí. A my to ani po nich nechceme, takže my od nich bereme vlastně momentálně 170 korun a zbytek musíme dodotovávat. A pak je to o tom, kde to vlastně SRAS má šanci získat, tak je to z další činnosti, právě třeba jakoby z klasického ježdění, z provozu té ubytovny, jak jsem zmiňovala a tak, ale zároveň je to i formou různých sponzorských darů anebo dotací od města.
No a my máme dneska pro tebe takovou dobrou zprávu, protože my jsme se rozhodli za naší společnost Bydlení na doporučení, že vlastně od března tohoto roku, to znamená 2016, z každý námi prodaný nemovitosti, z každého prodeje, který uskutečníme, tak vlastně vám přispějeme nějakým sponzorským darem, protože si myslíme, že ta vaše práce má smysl, to je super, pomáháte dětem nebo i dospělákům a je to něco prospěšného, takže jsme se rozhodli, že vás budeme tímhle způsobem podporovat. Tak co ty na to? My jsme vám moc vděční. Děkujeme, protože samozřejmě si vážíme toho, že tahle činnost je vidět a že se vám natolik zalíbila, protože opravdu prospěšná je. Takže tím, že je to i takhle jako navenek dál šířitelný, tak nás to velmi těší a samozřejmě penízky rádi použijeme právě na podporu hyporehabilitace a na její rozvoj. Tak a já, aby to nebylo jenom planá slova, tak my jsme se rozhodli, že tady dneska uděláme takový symbolický 1000korunový vstup do této aktivity, takže tímto slavnostně předávám naši první 1000 korunu na podporu dětiček. Takže my moc držíme palce, ať se vašemu sdružení daří, ať máte čím dál víc spokojených klientů. No a pokud byste i vy chtěli pomoct k dobré věci, tak na konci tohle videa poběží číslo účtu, kam je možné přispět na činnost sdružení SRAS. A nebo pokud zrovna třeba máte nějakou nemovitost, kterou byste potřebovali prodat, obrátíte se na nás, my vám s tím rádi pomůžeme a potom vlastně z těch utržených peněz přispějeme sami sponzorským darem tady sdružení SRAS. Tak my moc krát děkujeme všem. Tak jo, mějte se. Ahoj.